Jmenuji se Tereza Chobovská, je mi 21 let a studuji Ostravskou univerzitu. Tak asi to bude znít jako pěkné kliše, ale myslím si, že jsem přirozená, že jsem svá, že si na nic nehraju a že reaguju tak, jak bych reagovala v normálních situacích a myslím si, že bych dokázala Českou republiku dobře reprezentovat. No, světový mír asi není úplně v mých schopnostech, ale myslím si, že každý můžeme trošku přispět k tomu, aby se nám tady na světě žilo lépe.